Války o dědictví španělské. Španělsko ztratilo své velmocenské postavení v polovině 17. století. Nebyl to jen důsledek neúspěchů v samotné 30leté válce, ale také důsledek vnitřního rozkladu. V roku 1640 se po úspěšné stavovské revoluci osamostatnilo Portugalsko. Ve stejné době otřáslo stabilitou státu také velké povstání katalánské, které se udrželo až do roku 1652. Poslední období vlády Filipa IV. Bylo poznamenáno vzestupem moci vysoké aristokracie, magnátů, kteří nejen vystupňovali svůj politický vliv, ale v rostoucí míře rozchvacovali státní příjmy. Vnitřní rozklad se vystupňoval po smrti Filipa IV. Roku 1665. Jeho syn Karel II. Nebyl ani po dosažení plnoletosti schopen omezit moc magnátů a katolické hierarchie. V ovzduší krutého duchovního útisku a politického úpadku chyběly síly, o které by se mohly opřít jakékoliv snahy o vnitřní obrodu. Navíc bylo jasné, že degenerovaný Karel II. Zůstane bez potomků. Poslední desetiletí jeho vlády bylo proto poznamenáno vleklým zápolením dvorských klik a zahraničních diplomatů o to, komu připadne stále ještě výnosné dědictví po španělských Habsburcích. Jedna skupina magnátů se přikláněla k dědickým nárokům rakouských Habsburků, druhá podporovala nároky francouzských Bourbonů. Ludvík XIV. Byl, stejně jako císař Leopold I., švagrem Karla II. Válka mezi Augsburskou ligou a Francií ukázala, že jedna ani druhá strana nemají dostatek sil k tomu, aby rozhodli spor válkou. Proto souhlasili s dohodou, kterou zprostředkovala roku 1698 anglická diplomacie. Hlavním dědicem se měl stát šestiletý bavorský princ Josef Ferdinand, jenž byl po matce vnukem Leopolda I. z jeho manželství se sestrou Karla II. Francie měla být odškodněna Neapolskem, rakouští Habsburkové Milánskem, Anglie námořními opěrnými body. Mladičký princ však rok po uzavření dohody nečekaně zemřel. Anglie měla mimořádný zájem na tom, aby se na kontinentě udržela rovnováha sil mezi Francií a Habsburky a zprostředkovala nový kompromis. Španělským králem se měl stát druhorozený syn Leopolda I., arcivévoda Karel. Francie měla být odškodněna Neapolskem, Sicílií a Lotrinskem. V říši a dědičných habsburských zemích měl panovat prvorozený Leopoldův syn Josef. Španělští magnáti však nechtěli přistoupit na rozdělení říše, proto španělská státní rada vnutila umírajícímu Karlovi II. Novou závěť, podle níž se jeho nástupcem ve všech částech španělské říše měl stát jeho prasynovec Filip z Anjou, vnuk Ludvíka XIV. V pozadí tohoto obratu byla tajná francouzská diplomacie a Ludvík XIV. Proto po Karlově smrti bez váhání vyhlásil, že novou závěť přijímá. Roku 1701 vstoupil jeho vnuk do Madridu jako nový král Filip V. Tímto rozhodnutím byla vážně porušena rovnováha sil na kontinentě a ohrožena převaha anglické a nizozemské buržoázie na světových mořích. Proto Filipovo následnictví odmítl uznat nejen císař, ale také anglický král Vilém III. Oranžský. Na oplátku odvolal Ludvík XIV. Své uznání Viléma Oranžského a podpořil nástupnický nárok syna Stuartovce Jakuba II. Na anglický trůn. Konflikt již nebylo možné řešit jinak než válkou. Do protifrancouzské koalice vstoupila Anglie s Nizozemím,
Portugalsko, rakouští Habsburkové a většina říšských knížat. V prvních letech bojů dosahovala francouzská vojska ještě jistých úspěchů, zejména na říšském území. Jejich postup byl však zastaven roku 1704 spojenou armádou rakouskou pod velením Evžena Savojského a anglickou pod velením vévody z Marlborough. Když zároveň Angličané získali převahu ve Středomoří, mohl se roku 1705 vylodit arcivévoda Karel v Katalánsku, prohlásit se jako Karel III. Za španělského krále a zahájit přímý boj s Filipem V. Pomocné anglické sbory vstoupily do Madridu. V následujících dvou letech byla francouzská vojska vytlačena z Itálie a jižního Nizozemí a hrozilo nebezpečí, že se válka přesune na vlastní území Francie a že spojenci potáhnou na Paříž. Toto tažení bylo zastaveno nerozhodnou bitvou u Malplaquetu v roku 1709, ve které francouzští velitelé získali již ztracenou sebedůvěru. Záhy poté vytlačil Filip V. arcivévodu Karla z Madridu a pokračoval v ofenzivě. Francouzskou nabídku na kompromis rakouská diplomacie odmítla. Přesto přinesl rok 1710 obrat v ničivé válce. Válka na kontinentě byla mezi anglickými statkáři stále nepopulárnější a toho využili Toryové k úspěšnému útoku na stranu Whigů, která byla u moci. Po vítězství ve volbách se jim podařilo vévodu Marlborougha vytlačit z přízně královny Anny, která nastoupila roku 1702 po smrti svého otce Viléma III. Jejich úsilí o dohodu s Francií zesílilo roku 1711, kdy po náhlé smrti Josefa I. bylo očividné, že se arcivévoda Karel stane císařem jako Karel VI. A spojí španělské držové s habsburskými. Vyčerpaným rakouským Habsburkům, kteří byli odkázáni na finanční subsidie anglického spojence, nezbývalo než souhlasit s kompromisem, který dohodli angličtí toryovští diplomaté s francouzskými v separátním utrechtském míru roku 1713. Mírové podmínky, které přijalo také Nizozemí, Prusko, Savojsko a o rok později v Raštatu také rakouští Habsburkové, vycházely ze závěti Karla II. Filip V. měl zůstat španělským králem, ale pod podmínkou, že nikdy nedojde ke spojení Španělska s Francií. Anglie si přisvojila Gibraltar a ostrov Malorku jako vojenské základny, kontrolující Středomoří. Francie odvolala podporu Stuartovců a postoupila Anglii Newfoundland a Hudsonův záliv na severu Ameriky. Rakouští Habsburkové byli odškodněni Neapolskem, Milánskem, Sardinií a jižním Nizozemskem. Savojský vévoda získal Sicílii spolu s královským titulem. Skutečným vítězem ve válkách o španělské dědictví byla anglická obchodní a bankéřská buržoazie. Evropská politická rovnováha byla postavena na nový základ, který vyhovoval anglickým zájmům. Na světových mořích si Angličané upevnili svoji převahu nejen na úkor Francie, ale také na úkor Nizozemí. Získali monopol na obchod černými otroky a řadu dalších privilegií ve španělských koloniích a tak doplnili obdobné výhody, které obsahovala tzv. Methuenova smlouva s Portugalskem z roku 1703. Všechny válčící státy byly dlouhým konfliktem krajně vyčerpány. To se projevilo nejen vnitropolitickými krizemi, ale také tím, že během následujících dvou desetiletí neměla žádná země zájem na vedení další války. Odtud v řadě případů vyrostla uvědomělá mírová zahraniční politika a snaha řešit konflikty zákulisním jednáním v diplomatických kabinetech.